Hej, čau lidi, jak se máte? Zdravím vás, 6 liter. Máme tady další video. Akorát jsem teďka zjistil, že mi teče z koše melon, takže trošku přidám do kroku, aby mi to tady neteklo po celém baráku. Dobré. A je to. Poši, zase jsem se nevzal brejla, ty vole. To je normálně moje klasická chyba, tohle to. Tak si tam si nějaký songy. Skočíme do Alberta, koupíme si něco k pití a jdeme cvičit, lidi moji. Cvičení máme za sebou, hezky jsem si zacvičil a teďka mě čeká stavit se zpátky domů, hodím si tam krámy a potom mě čeká psycholog. Možná ještě Alza, anebo DJI Telling, ještě nevím, jedno z toho. Radši bych do Alzy, každopádně pokud nebude Alza, tak budu muset do Tellingu, protože už čekám snad rok na bezdrátový mikrofon. A teďka konečně po celý té době je skladem. Se nemůžu dočkat normálně. Abych mohl zase dělat prostě rozhovory, tak to bude strašně důležitý. Takže rád bych to vyzvednul dneska, pokud to na Alze bude zítra. Pojedu do Alzy zítra. Tak hoši, volal jsem do Alzy. Tam vůbec nevědí, kdy to bude skladem. Takže musíme do Tellingu a jdeme koupit ten mikrák. Mám trošku zpoždění. A jdeme vyzvednout ten mikrofon, hrozně se těším. Akorát strašně pospíchám, abych stihnul ještě včas psychologa. Tak doufám, že to všechno dáme. Hoši, tohle se mi stává, ty vole, vždycky jednou za rok, ale když někam pospíchám, tak si třeba spletu metro. Byl jsem v tak hrozném časovém presu, že jsem nestihl natočit to, jak jsem vzal mikrofon, ať se můžete všimnout, tak tady je. A teďka si zkouším monitorovat ten zvuk. Hoši, no mě si natáhnu tu tyč až do prdele. Mě si ji natáhnu až na druhý konec Holešovic a takhle tady budu chodit jak gáčo panel. Tady přes ten most chodím hrozně rád, fakt hrozně. Jestli se budem s větrem honit o závod. Hoši, musím vám říct jeden poznatek. Vlogování venku mezi lidma je o zvyku. Nejdřív se člověk úplně bomby stydí, pak si za to začne podle mě trošku přivykat. V této fázi asi tak teďka jsem. A chtěl bych se dostat do stavu, že je mi to vlastně úplně pohodlný. V té fázi ještě nejsem, ale věřím, že do té fáze dospěju, tady je to úplně pecka. Ani nevím proč, asi protože tady chodím furt do Alzy, ale tohle místo mám fakt úplně bomby rád. Vzal jsem do Alzy. A pokud to dneska klapne, tak budeme testovat nekrák. Ještě s Jindrou, hrozně se na to těším. Tak uvidíme. Hoši, norma je U666. Dobrý den. 666. Super, díky moc. Nepotřebuju, mějte se hezky naspadanou. Stojánek máme. Nakonec jsem se dočkal a teďka pojedu domů, doufám, že vyzvednem Jindru a půjdeme zkoušet mikrák. Legenda z Lipenců, čekám tady jak kár. Jak kárek. Čust. Ale mně se to hrozně se mi dobrý setup. No to je podám ukaž káru, vole. Přesně, ty vole. Ukaž káru. Tady to ukaž trenky. Tady to ukaž trenky, jestli tam nemáš hry průžek, ty vole. Ukaž služební káru. Ne, asi.
si diváci víte, jaká je nejlepší kára na světě a nejrychlejší služební. Tak, tady líták drak. To je ještě Ferrari. Odmrdáš přehodovku, všechno nic nevadí. A tady doprava? Jo, nebo nevola? Jako mi takhle tam. Tam na domů sedno. Já jsem do... Znovu. Ještě doprava. No, zjí, na tu si. No. Jak na dno? Do dno. Jaký to? Švandovo divadlo, nebo co to je? No, jo, na Štvanice, tebo. Divadlo, byla Štvanice. Byla Štvanice. Já tomu furt říkám Švandovo divadlo. Ne, nejde, já to nevím. Už Švandy, ty vole, tam je mi to povědomí, tebo. Já jsem pán To můžem tam, taky. Tam jo, tak tam jdem, tak tam to můžem otestit. Jsem zrovna nevěděl, že tady bude 8500 milionů lidí. Yes, tady by to šlo. Hej, čau lidi, jak se máte? Zdraví vás 6 liter. A máme tady další video. Tentokrát zkoušíme filmový mod. A zajímá mě, jak půjde ten mikrofon, protože tamhle vidím, že to jde úplně podle mě do červeného. U mě to vypadá daleko líp, když se podíváš. Vidíš to? Nebo? Ne. Ne, nepojde. Ale? Jo, u tebe to je asi lepší. Tak ty moc žveš, ty vole, já do toho asi moc hulákám. On je hrozně uřvaný. Ale on je z toho ústí, vole. Já přesně, ty vole, přesně, já jsem takový uječenej dement, ty vole. On je zvyklý totiž, že přijdeš do ústí na hlavák a ty more. Nějak nejde to slina od držky, jak se nepoznávám. Hej, čau lidi, jak se máte? Zdraví vás 6 liter a Jindřich Richter. Jak máš 6 Richtron? 6 Richtron, já budu 6 Richter. 6 Richter. A já budu 6 liter, more. OK, hele, já si myslím, že to poběží úplně fajn. Mě to spíš jako překvapilo, že to takhle běží, já jsem to nečekal. Ale já jsem z toho úplně v šoku. Jak říkal, že je to hrozně intuitivní, tak vidím, že to je prostě pro takový ty je to takzvaně úplně dělaný. Hodně muziky za hodně peněz. Přesně tak. Taková výhodná koupě. Papíru, dva mikráky. A jak říká židovský pořekadlo, lepší být zdravý a bohatý, vole. To. Tak, hokus pokus číslo 3. A zdravíme vás z Černobylu, z Pripyati. Přesně, zrovna to tady bouchlo, tak jsme potom při tom, ty vole, no mluvím, tak jsme šli udělat reportáž, už jsem to zajebal. Kdyby se vám zdálo, jsme trochu zelený, na prosto pořádku. Přesně, tak je to tady přímo z Pripyati, ty vole. Jak má to není covid, tak se úplně boje. Přesně. Přesně, ty vole. Jakmile to, počkej. Třeba půl rengenu. Třeba půl rengenu pohoda, ty vole. Uděláš si PCR test a budeš negativní, vole. Takže trochu jodu, vole. Kamal, přes. Ale tady to fakt vypadá jako, že tak post-apokalypticky, ty vole. Hele, já úplně nevím, ale podle mě tady jsou nějaké jako koncerty. Jo, jsou, tady je to. Tady jdou technoparty. Tady jdou technoparty, ale bomby technoparty. A já mám techno docela rád, ty vole. Možná to nevíte, ale Mára je bývalý hipster. Z ústí. Co znamená hipster, vole? Hipster? Hele, podle mě hipster je někdo, kdo je trošku jako vyhraněnej, kámo. Vyhraněnej? Že je takový prostě, takový trošku jiný, nejde mainstream prostě. Hele, já jsem vždycky slyšel pod tím, vole, hipstrem, takový ten pojem, jako že jdeš do kavárny a místo, aby ti to nalili to kafe třeba do skleničky, a ti to dají třeba do zavařovačky. Takhle na ty krymský, vole, nebo co? Tam přijdeš, kámo, a všechno dostaneš. Tam podle mě nedostaneš normálně jídlo, normálně na talíři, ale tam ho dostaneš třeba plácnou, jak mají třeba psy, ten kelímek, tak ho dostaneš tam, jo, aby to bylo prostě jako hipsterský. A přijdu v takových těch botách, vole, s těma prstama. Jo, jak chceš chodit takové bosky. Přesně, na zádech Fjällräven, taky ten vaťužek, víš co? Ne, jako, jo, pravda. To je jako těžký říct, kdo je hipster. Každý je hipster. Každý tady v Praze, každý hipster. Ještě jsem v Ústí, tyvo, tam nikdo neví, co to je, takže tam nikdo není hipster. To je každý pěkný dement. Ještě, že v Ústí nikdo neví, co je to hipster, takže tam může být každý hipster a je to úplně normální, tyvo. Akorát tady v Praze si všichni vymyslí takovýhle morese, tyvo. Přesně. Každopádně si vygooglím potom, co to znamená hipster. Dám tam význam. To je, kámo, co znamená swag? Swag? Já si myslím, že swag znamená jako nějaký tvůj styl. Jako jo, ale je to něco, čím seš jakoby jedinečnej a určitě jako, je to něco, čím jsi jedinečnej a zároveň tě to jakoby lidi cenějí, víš co? Víš, jako, může to být cokoliv, že? Ať už to je od stylu, oblíkání, podle Pachu, mě, tak nebo... Tak ty bys měl, no mé svek, že máš velkýho pendiurála, ne? No, akorát tě za to nikdo necení, já mám úplně ten opačný svek, vole.
Já mám takovýho... To je snack, vole. Já mám, no to taky, já tomu říkám, že mám takovýho malýho Rockefellera. A ještě můžeš být snack, vole. Já tomu říkám, že mám takovýho malýho Rockefellera. Taky ty malý parky v tom, taky ty malý parky, ty zavařilačce, víš co. Takový ty klauzovky, vole. Jo, takový ty koktejlovky. Kde mají nejlepší parky v rohlíku, kámo? Pro tebe. Normálně nejlepší parky v rohlíku? No. Hele. A dej si ty bacha, piče, co řekneš. To nevím, ty vole. Za mě v IKEA, kámo. A to je možný, ty vole. A v IKEA, já to úplně miluju. Jdeš do IKEA, nic tam nekoupíš vlastně ani jenom. Já jsem vždycky ty masový kuličky. Většinou jdu pro napínáky do bot, do tenisek, tam jsem kuličky. Tak aspoň, že nejezdíš pro připínáky, ty vole. To je vždycky jenom jiné. A... Ty jsou hned u květináčů, vole. No, u květináčů doleva, vole. Ty jsou vedle ramínek, vole. Přesně, vole. A pak si dám vždycky dole, mám family kartu, protože jsem už hodně dlouho jsem slavnostním členem IKEA klubu. A dávám se tam vždycky dva parky v rohlíku s bezedným krýmkem. A tak se tam vždycky narůl jsou ty parky, ty vlastně celý od té hoštice. A pak máš vždycky slovo na květináč. A pak si otřu vždycky ruce do sedačky u auta a jedu domů.